No tak jo, Barky, vyšel velký den, vyšla šestá kapitola Fortniteu, vyšlo to dneska odpoledne, já jsem to ještě nehrál, takže se na to podíváme. Rovnou koupíme Battle Pass. Vidíme, co se bude dít. Okay. No tak jo. Koukneme do questů. My tady story mise ještě nemáme, vyjdou až zítra, aha. Jeden den a kolik? 18 hodin, po zítří až, aha, aha. A. Máme tady akorát weekly mise, máme tady celou novou mapu. Lost Lake. Tam je popsaná, i když jsme tam ještě nebyli. No nějak se to začal objevovat. Je Battle Pass. Passes, Battle Pass. Víme, co to je za odměny. Tady na první stránce toto. Na druhé stránce lepší kocour. Tohle. Ty. Kendo. Demon Hunter Kendo, Shadowblade Hope, Lilac Shadow Hope, Daigo, Kintsugi Daigo, Hero Baymax, Samurai Baymax, The Night Rose a Tactical, takovýhle ďábel nakonec. OK. Podíme nákup. Máme Battle Pass na tuto sezónu, tak to asi budeme trošku hrát. Tak tam je, čau, čau, čau. Vítej, vítej, jak se vede? Voda. Kolik už máš level v tuhle sezónu? Ty už budeš mít tak 50, ne? Tak odkud to začneme objevovat? Tady je nějaký boss asi, tady jezdí nějaký vlak, koukám, to se nezměnilo.
to vezmu třeba 20. Tam máme málo lidí. Nás tam bylo zatím. Jak se to tady jmenuje? Dogan Solitude. OK, no. Máme za questy, ty výkly. Press pistolka, kolik boons, different type of containers, weapons z hráčů. OK, to by šlo. Kapanou. Dobré, no, nějaký zbraně máme, nějak jsme to tady základně objevili. Tam už nikam nemusíme, tak to vezmeme tady do Canyon Crossingu. Okay. Hej, dobrý. Nikdo nikde, tak jdem dál, jdem tady do téhle oblasti.
blízko mě, neviděl mě. Je to auto nějaký? Není. Jaj. Tak hezky jsme skončili. Blbý fall damage.